Potom tady samozřejmě za náma hodně začít běžet videoklip. A ten videoklip je bezvaný a dělal ho náš kamarád Buďa. Takže Buďa, prosím, pojďme se vám. Možná Buďa na svět, když tady se přineste. Zatím se nikdo z těch lidí, který chceme, nejde. Takže vypadá, že nás nemají rád tolik jako my. Ale to nevadí. Takže Buďo, pojď k nám. Ale určitě nás bude dneska mu Toxique, který hraje ve videoklipu a to je Tamara. Tamarko, pojď. A dobrý díka, oplová, to je tři. Co? Tak, tady je Martinka, prosím vás, pojď ještě taky zvedit. Promene. Trošku si vytahuje sukně a slyší, kdo sluší. Thank you.
opravdu přišlo až k nám. Kdybyste viděli, koho si koupíte lístky, tak to je tahle paní. Pojďte s paní. Tak díky. A vezměte, prosím, holky, dosa. A Toxique Girls tady s náma teď strašně zapaří na Toxique Girls, takže... A jdeme, mě stojím na mikrofon.